Přátelé, moc vás pozdravujeme. První horolezecká výprava roku 2022 mířila na vrchol Kozubové. Jsme 970 metrů nad mořem, vítr má skoro 210 metrů za sekundu, je minus 5 stupňů, něco neskutečného. A my jsme vyrazili nahoru, kde je chata už od roku 1928. Představte si, kdysi dávno tady byl známý zubař, který se staral o zuby všem kozám okolí, jmenoval se Kozub. Dneska už tady ordinace není, ale mají tady samé dobroty právě na vaše zuby. Takže kdybyste chtěli, dejte si jako my, co já vím, třeba čočkovou, zelňačku, smažák a jiné prasárny, které nám moc chutnaly. Mějte se báječně, ahoj! Zatímco Petra to více táhne do hor, tam na severu, tak mě to táhne více tady k vodě. Já se procházím teď právě kolem řeky Bečvy. Řeka Bečva je největším levobřehým přítokem řeky Moravy. Bečva měří 61,5 km a má svoji krásu, svůj půvab, ale taky obrovskou sílu. Tu sílu ukázala hlavně v roce 1997 při povodních, kdy způsobila obrovskou katastrofu. Ovšem řeka Bečva hlavně lidem vždycky pomáhala. Plavilo se po ní dřevo a představte si, byla velikánskou zásobárnou ledu. To už v dnešní době si ani moc představit nedokážeme. Kolem Přerova je to taková Hanácká placka, já tomu říkám Hanácká placka, ale tam vzadu už se tyčí kopečky, no a to jsou Hostinské vrchy. Tam někde je také Tesák, kde teď se stala obrovská tragédie, kde vyhořela vlastně historická chata na Tesáku. Slyšíte to? To ticho až plouchání vody. Není to kouzelný. Chodím a svoje kroky počítám, vidím, že nohu proplítám. Tam vzadu za mnou už se tyčí dominanta Přerova, což je Přerovský zámek. Pokud budete v Přerově, doporučuji, navštivte to. Je to historická část našeho města a nejkrásnější část města, která aspoň pro mě. Já doufám, že jste nezapomněli stejně jako my na svátek zamilovaných. My jsme zamilovaní pořád a pořádně. No a mně je sice blížší stále ten svátek, to MDŽ, protože jsem stará škola, ale raději slavme dvakrát, než třeba vůbec. Takže na zdraví. Na zdraví. Ať se máme rádi. Na lásku. No a mějte se rádi i vy. A Ačko, tady máš ještě sýreček ode mě. Z lásky. Děkuju. S každou scénou šlágr kluci jedou.